Is this traditional Czech? You don't think so? No. What is traditional Czech? I don't know. Have you heard of koláče? No. What is it? Koláče? Have you heard of it? No, it's a sweet. And if you watch this video, you will know where to find it. Tohle je prodejna trdelníků a v Praze je máme úplně všude. Jak říkám úplně všude, tak myslím fakt úplně všude. Odsud až na Pražský hrad je minimálně jedna provozovna každých 100 metrů. Ale místa, které vám dneska ukážeme v dnešním videu, jsou většinou skrytý a jsou většinou jedinečný. Hned to první je jedinečný, to je fakt jediný v centru Prahy. Nebudete tomu věřit. Otevřelo tamhle za rohem schovaný, pojďte. Tohle místo je fakt divně schovaný mezi tímhle tím autem thajských masáží a touhle s tou obrovskou značkou, která ho zakrývá, nicméně tady je koláčerie. Dámy a pánové, kluci a holky, toto je tradiční český koláč. A my jsme úplně nadšený, že vám ho můžeme tady v centru Prahy ukázat. Takže mi říkáte, wow, to jako je nějaký problém sehnat v centru Prahy koláč. Ano, je to problém. Na Královské cestě, včera jsem to počítal, celý jsem to prošel, je 17 prodejen s trdelníkem. Jenom na Královské cestě, a to jsem nepočítal Staromák. 17. A jenom jedna tahle stanová prodejna, kde si můžete koupit čerstvě upečený tradiční český koláč, tak jako dělala vaše babička. Nepečou to přímo tady, pečou to na Praze 2, sem to přiveze týpek na kole a vy se tady můžete rád, je famózní, skvělej. Takže ty jsi taxikář koláčku? Přesně tak, vozíme koláčky z pekárny do koláčerie do celetní ulice. Majitel bydlel chvilku v Americe a všiml si, že český imigranti tam pečou nejen tradiční český koláče, ale taky slaný a rozhodl se, že začne dělat i tady. Takže jsme si dali s chalapeños a se sírem, aby jsme to vyzkoušeli. Hele, a máme fakt radost. Já když jsem šel kolem, když se tenhle ten obchod, tenhle ta koláčerie otevřela a já jsem viděl nápis koláče, tak jsem si úplně zasekl. Říkám, tam není napsáno candy shop nebo trdelník, to je nějaký divný, to je chyba v Matrixu. Tak chyba v Matrixu to není a je to velká radost a určitě doporučujem se zastavit. Honzík tady ještě nejedl, takže myslím, že se těší. Já byl včera i na kafíčku tady. Já jsem se dělal rešerši včera. A pak jsem hned chytil rulíčkáře tady. Hele, texaský koláček dobrý. Myslím, že byste to měli přijít vyzkoušet. Za zkoušku nic nedáte. Ale samozřejmě tvarohový koláček. No, to je nebe. Můžu? To, co spojuje dnešní místa, které vám budeme ukazovat, je to, že jsou skvělí, máme je rádi, nedávno jsme je objevili a že jsou všechny tak trošku skrytý. Já jsem teď na celetní, vidíte tady bambilion turistů a lidí kolem mě a tady záhnete takhle doprava, hezky do vnitrobloku a tam je schovaná nádherná kavárna. Jsme v prostorách divadla v Celetní a v těch prostorách nejsme jenom my dva, ale i tato ta kavárna. Já jsem vždycky žil v domnění, že kavárny u divadla se otvírají těsně před začátkem představení a zůstanou otevřený chvilku po, ale není to tak. Tato kavárna je otevřená každý den už od rána a částečně jsem ji objevil i díky tomu, že touhle s tou pasáží vždycky utíkají ruličkáři, když za nima běžím. A já jsem se vždycky podíval nahoru a říkal jsem, hele, kafe, pivo, co tam je, tam jsem se nikdy nebyl podívat. Tak jednoho dne jsem našel tu odvahu vystoupat tady po schodech. A vždycky sedím tady na mém oblíbeném místě s výhledem částečně do ulice, protože můžete sledovat lidi. A samozřejmě se můžete zajít nejen na kafe, pivo nebo cokoliv, ale i do divadla, takže mrkněte na program Divadla v Celetní. Je to jedno z mála míst v Praze, který znám, který dává kafe do skleničky a mě to vždycky udělá radost. Tady v kavárně najdete umění nejen v podobě divadla a herců, ale taky tady plno zajímavých soch a mají tady nádherné jiné lustr, ale takovýhle osvětlení, kde prosvítá scénář ze hry Václava Havla. Z jaké to je hry? Napište do komentářů. Maturitní ročníky by měli znát. Ano, my platíme a jdem dál. Kde to sakra jsme? Kde jsme se to ocitli? Jsme na střechách tady pod Hradčanama, pod hradem, s naprosto neuvěřitelným výhledem. A věřte tomu nebo ne, ale tohle je restaurační mini zahrádka, řekl bych. Já jsem tohle místo objevil tak, že jsem stál tamhle nahoře na té terásce a díval jsem se dolů na tyhle střechy a říkám, hele, tam jsou nějaký židličky, tam by se možná dalo sednout. A skutečně, když půjdete ulicí Nerudova a najdete ten nejhnusnější obchod, jaký tam je, tak vedle něj jsou malinký dveře, které vedou do téhle vegánské restaurace, kde my s Honzou jsme si právě objednali nějaký tradiční český jídlo, tak to jdeme zkusit.
Aby bylo jasno, za normálních okolností bychom samozřejmě jedli venku, ale je tam pořád trošku zima, tak jsme tady vevnitř, kde to je stejně krásný. A dali jsme si českou klasiku. Honzík si dal svíčkovou, já jsem si dal guláš, ale mají tady i burgery a plno jiných zajímavých věcí. Ještě jako předkrm jsem si dal skvělou polívku špenátovou. Byla výtečná a moc se těším na tohle z toho. A pokud mně nevěříte, že tady je dobrý jídlo, tak tady nedávno byl William Defoe a Ricky Gervais. A oba si to tady moc užili. Ricky Gervais se tady pořád nažerval. Asi tady nejsme o to, aby jsme hodnotili, jestli poznám nebo nepoznám, že to není maso, to poznám, ale jsme tady kvůli tomu, že to je fakt skvělý jídlo, ve skvělý restauraci se skvělým výhledem a se skvělou obsluhou. Skvělá veganská restaurace mezi střechama. A než se vydáme na další místo, který je mimochodem na Hradě, tak věděli jste, že 45% lidí se bojí platit kartou v mobilu? Ano, a tohle je takový fun fact, protože nám ho řekl náš parťák dnešní epizody, kterým je ČSOB. A možná jste si všimli, že v každém místě, který jsme zatím navštívili, jsem já platil buď svýma chytrýma hodinkama nebo svým telefonem. A ČSOB je partnerem našeho dnešního videa. A právě v dnešním videu vám ukazujeme, že se nemusíte bát platit kdekoliv vaší kartou, ať už v mobilu nebo v hodinkách. Já rád používám platbu v hodinkách, když jdu běhat, nemusím sebou nic tahat. Takže 45% lidí se bojí, nemusí, protože když platíte třeba mobilem, tak máte ověření vašeho obličeje nebo vašeho prstu, takže je to mnohem bezpečnější, než sebou tahat plastovou kartičku, která vám někde může vypadnout. A pak jsou další typy lidí, kteří se bojejí, nebo ne bojejí, ale neplatí kartou v mobilu, a to jsou lidi, kteří si tam tu kartu nemůžou dát, takže používají třeba Nokia 3310, tak ty asi nepřemluvím. A pak jsou lidi, jestli tomu nebo ne, kteří sebou ne vždycky mají mobil, tak ty asi taky nepřemluvím, aby tou kartou platili. Nicméně, pokud byste chtěli mít telefon, který umí platit a nebojíte se toho, že by to nebylo bezpečné, protože to bezpečný je, tak takový telefon můžete vyhrát, a to konkrétně iPhone 14 Pro. Wow. A přesné podmínky téhle soutěže jsou dole pod videem, takže tam klikněte a nebojte na csob.cz/platím mobilem a my jdeme platit dál, respektive ukázat vám další pěkný místo, ale na Hradě, tak pěkné. Dobrý den. Kam jsme si to zašli na jedno pivko? Vedle katedrály svatého Víta. Tohle je Vikárka, restaurace na Vikárce. Pravděpodobně vaši rodiče nebo starší ročníky budou znát, ale tohle místo bylo posledních 10 let zavřený. Teď se zrekonstruovalo, znovu otevřelo, můžete si sem skočit na jídlo nebo na pivo, takže jsme to s Honzíkem přišli okoštovat. A to místo bych řekl, že je fakt unikátní. A mimochodem jsme tady těsně před zavíračkou, mají jenom do 6, takže na to bacha. A když sem přijdete takhle odpoledne na Pražský hrad, tak tady nejsou žádný fronty, je tady minimum turistů. A je to vlastně docela zážitek si tady dát takhle sám pivo na Pražském hradě. Tak tady jsem pivo ještě nikdy v životě ne. Tak já doufám, že jsme na známý trase pro vás odhalili neznámý místa a určitě nám napište, až je navštívíte, jaký byly, protože v případě rozhodně dvou budete jedni z prvních návštěvníků. Tak se těším na vaše reakce, budu si je pročítat dole v komentářích. Až tam budete, když nám dáte palec nahoru a i třeba odběr, protože už máme skoro 500 000 odběratelů, tak nám to s Honzíkem udělá radost. Ahoj. A anglické slovíčko na závěr je to tap, což znamená jako tapnout kartou, přiložit. Tap your card nebo tap your watch. A zároveň taky tap je účet. Když máte put it on my tap, dejte mi to na účet. A když jsme u těchto věcí, tak taky tap je pípa v hospodě. Tap. I'm gonna tap so you don't have to put it on my tap.